Čau, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Děkuji, že jste na něj znovu klikli, že jste sem přišli, protože tohle budou opět imitace postav z Harryho Pottera. Dostal jsem ať už do komentářů nebo do zpráv na Instagramu, na Facebooku nějaký další návrhy postav, takže jsem k tomu sednul, vybral jsem jejich asi řekněme nejlepší hlášky nebo nejlepší momenty a dneska se je pokusím prostě znovu napodobit. Jsem strašně rád, že předchozí dvě videa se poměrně líbily. Vlastně vůbec jsem nečekal, že by to takový ohlas mohlo mít, ale jsem za to strašně rád, vážím si toho, děkuju, nebudem to zdržovat a jdeme na to. První postava bude chtít určitou stylizaci. Zdokonalme, co je možné zdokonalit. Uchovejme to, co musí být uchováno. A odstraňme praktiky, které by měly být zakázány. Budete po škole, pane Pottere! Ne, tak to asi dobře, tak ne? Jeho smrt byla pouze tragickou nehodou. Tak dost! Dost! Po vyučování, pane Pottere, v mém kabinetu. Dolores Umbridgeová. Nejhorší je si vždycky na začátek vybrat takovouhle postavu, protože na začátku se logicky teprve rozehřívám, že ono, tak uvidíme, tak třeba to dál půjde o něco líp. Konečně, všude vás hledám, vy dva. Jména? Žádné výjimky, Pottere. Nepřeskočilo ti? Já je také vidím. Ale jsme tu asi jediní. Vlastně je to amulet. Odhání škrkny. Mám hlad. Kéž by byl puding. Báječné. Právě mě pokousal zahradní trpaslík. Omlouvám se. On nechápe, jaké to je, když tady den pod ní ležíš a díváš se na lidi, jak mačkají na sklo ošklivé obličeje. Ty mě slyšíš? Já jen, že jsem ještě nikdy s hadem nemluvil. Ty se totiž často takhle bavíš s lidmi. Jsi z Barmy, že ano? Měl jsi to tam rád? Narozen v zajetí. No jo, jsme na tom stejně. Já taky nikdy nepoznal rodiče. K Harrymu Potrovi jasně patří hadí řeč. Sajas, yes. Sajas, Saša. To je asi celkem jednoduchý, to zvládne každý. Tuhle scénu úplně neskutečně zbožňuju, ale je opravdu strašně náročná. Strašně náročná. Snape! On vám věřil! Pouta na tebe! Tak bojuj! Bojuj, ty zbabělče! Sektum Sempra! Ty se mě úplně moje leje. Tohle bylo náročný, to bylo fakt náročný. Nicméně Harry byl i v prvním videu, v první části těchto imitací, na kterou mimochodem budu strašně rád, pokud jste ji neviděli ještě, tak když se na ní podíváte. A Harry byl poměrně jako chválený, že ten se celkem povedl. Tak jsem si proto vybral další jeho hlášky. Teď už ale přejdeme na další postavu a tou je... školník Filch. Profesoři, tohle bylo v oddělení s omezeným přístupem. Lampa je ještě horká, takže nějaký student není v posteli. Studenti venku z postelí! Studenti venku z postelí! Studenti jsou na chodbě! Dostali pokyn, aby vylezli z postelí, vy jeden idiote! Promiňte, madam. Argus Filch. Respektive jeho drobná napodobenina. Harry Potter, celkově celá ta série, má prostě úplně neskutečný dubbing, je to top mezi českým dubbingem, takže to, že se tady snažím něco jako napodobit, tak neznamená, že to vždycky musí vyjít, to je první věc. A druhá věc je, že to tím v žádném případě nechci nijak zhejtit nebo zesměšnit. Naopak, snažím se co nejvíc tomu přiblížit
abych mohl být sám se sebou, řekněme, spokojenej, že jsem aspoň trošku se přiblížil k sérii Harryho Pottera. Další postava, kterou už jsem dělal a nevím, jestli se mi úplně povedla, zkusím ji teď ještě o něco zlepšit. Javor, dub, Linda, platan. Ať je tahle krysa zlatá. A co moje sestra? Nemůžete odjet, jste učitel obrany proti černé magii. Umíte vůbec něco? Jak by mi mohla líst na nervy? Asi ji miluju. Ví vůbec, že existuju. Mucka, o kom to mluvíš? O Romildě Vejnový přece. To není vtip. Já ji miluju. Ron z Relikví smrti, z první části. Chceš vědět, proč pořád poslouchám to rádio? Abych se přesvědčil, že nehlásí Ginino jméno, Fredovo, Georgeovo nebo mamčino. Ne, ty nevíš, jak mi je! Tvoji rodiče jsou mrtví! Ty nemáš rodinu! Minule mě hrozně bavil profesor Snape. Někteří z vás přijeli do Bradavic s přesvědčení, že jsou vybaveni tak zvláštními schopnostmi, že nemusí vůbec dávat pozor. Zjevně sláva není všechno. Že, pane Potre? Já jsem si teď vybral momenty, kdy má Snape úplně jako fůru textu, takže koukám výhradně do toho textu. Vidělo vás nejméně 7 mudlů. Víte, jak těžký je to přestupek? Riskovali jste odhalení našeho světa. Nemluvě o škodě, kterou jste způsobili mlátivé vrbě, která tu stála dřív, než jste se narodili. Mlčte! Kdybyste byli ze Zmiozelu a váš osud závisel na mně, poslal bych vás oba dva domů. Ještě dnes. Další postava není ani až tak jako postava, spíš než fantastické zvíře. Kdo je to? To jsi ty, Hagride? Poznali jste Aragoga? Hagrid do naší rokle ještě nikdy nikoho neposlal. To je lež. Hagrid tajemnou komnatu nikdy neotevřel. Sbohem, Hagridův příteli. Už jsme tady měli i tuhle postavu a tou je Dobby. Posadit se? Dobby už slyšel o vaší šlechetnosti, pane, ale ještě mu nikdo nenabídl, aby se posadil jako rovný kouzelníkům. Neřád Dobby, neřád Dobby, neřád Dobby! Občas je právě hrozně super, když je člověk na pochybách, tak tak si vzít takovouhle rekvizitu. Připadá mi to jako včera, co si tu vaše matka a otec skupovali svoje první hůlky. Mávněte s ní! Ne, tak tuhle rozhodně ne. Je zvláštní, že vám je souzena právě tahle. Když díky její sestře máte tuhle jizvu. Okonorka, harfišum, proměň vodu v dobrý rum. Okonorka, harfišum, proměň vodu v dobrý rum. Máma nechtěla, abych se sem vracel. Proč vlastně? Přece kvůli tobě. Denní věštec o tobě píše divné věci. A o Brumbálovi taky. Teď vám Oliver Wood vysvětlí pravidla fanfrpálu. Fanfrpál není nijak těžké pochopit. Na každé straně je 7 hráčů. 3 střelci, 2 odrážeči, 1 brankář a chytač. To jsi ty. Máme 3 druhy míčů. Tohle je camrál. Střelci si přihrávají camrál a snaží se ho prohodit obručí. Brankář, to jsem já, brání obruče. Je ti to jasné? Komu by nebylo? Ještě jednou si teď zkusíme Bellatrix Lestrangeovou. Avida, podívejme, kdo tu je. Dobrá práce, Draco. Tak dělej, Draco, dělej! Sisi, zavři ty kluky do sklepa. A my dvě si popovídáme. Mezi námi děvčaty. Ten meč má být v mém trezoru u Gringotových, jak si ho ukradla. Co ještě jste vzali ty a tvoji kamarádi z mého trezoru? Pojďme dál. Jako ministr mám povinnost vás informovat, pane Potre, že jsme dnes večer našli sestru vašeho strýce kousek jižně od Sheffieldu, kde kroužila kolem továrního komína.
Vyslali jsme pracovníky odboru pro nápravu nevydařených kouzel, kteří propíchli a patřičně jí upravili paměť. Cornelius popletal. Teď je tady jedna ze zásadních postav celé potrovské série, ale ještě jsem ji nenadpodobil. Minerva McGonagallová. Nebylo by užitečnější, kdybych vás a pana Pottera proměnila v kapesní hodinky. Snad byste jeden přišel včas. Takže chcete mapu? Nebo bez ní nenajdete svou lavici? Kolej Godrika Nebelvíra se už desetiletí těší úctě kouzelnického světa. Nedopustím, abyste během jediného večera tuto pověst poskvrnili a počínali si jako parta pitomých potácivých paviánů. A teď to zkuste říct pětkrát rychlejc. Pitomých potácivých paviánů. Tak jo, to by bylo z tohohle videa všechno. Já vám strašně děkuji, že jste ho dokoukali až sem. A pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, pokud ho ještě nemáte, protože pokud budete chtít a napíšete mi to do komentářů, tak bude tahle imitace ještě nějakou chvilku pokračovat, dokud bude co imitovat třeba. Takže pokud chcete, tak ten odběr dejte a ani to další video vám neunikne. Každopádně budu moc rád, pokud se vám to opravdu líbí, když mi do komentářů napíšete třeba postavu a nebo dokonce i konkrétní hlášku, kterou bych měl zkusit napodobit. Mějte se pěkně, čau!